Vážení přátelé, Vox Populi Vox day a v mém nedávném hlasování jste rozhodli docela dost výraznou měrou, že byste si rádi se mnou zahráli Call of Duty 2. A vzhledem k tomu, že už jsem asi 8 roků nedělal žádný podvečer fanoušku, je na čase tuto tradici. Tradici? Obnovit? Navázat na tradici roku 2014 kdy se uskutečnil poslední podvečer fanoušku v Team Fortress 2 a tím pádem vyhlašuji na příští sobotu, to znamená 29. ledna, píšu si to tady do kalendáře, abych na to nezapomněl, na 29. ledna vyhlašuji na 7. hodinu večer podvečer fanoušků, který bude uskutečněn v Call of Duty 2, samozřejmě, náhodně vyberu server, Budu se snažit nějaký český, který v něm je co nejvíc slotů, to znamená ideálně prázdnej, vzhledem k tomu, kolik vás bylo. A který má samozřejmě nejméně bullshit módu, abychom se neprostahovali až do konce pod večera fonoušku. Dám ten odkaz na Discord, lomeno Facebook, lomeno YouTube k tomuhle videu a nevím kam všude ještě možně. A připojíte se, budeme hrát, dáme CODčko, nehrál jsem ho x roku, bude to velice zajímavé a vlastně hrál jsem ho v rámci mrtvých her, no dobře, ale to se tak úplně svým způsobem Takže tak, mám cenu ještě k tomu říkat něco dalšího, snad ani ne, Jo, začneme v 7 hodin, to nevím, jestli jsem říkal, v 7 hodin večer, tak zhruba do 10, připojit se samozřejmě může dokolik kdo má COD 2, a s tím, že ještě asi důležité zmínit, že samozřejmě ty hry, které jsem tam dával do hlasování dále, jako například Enemy Territory, nebo Angel nebo Biathlon, na ty nezapomínám, akorát, že budou, budou třeba příště, protože jako svým to využiju jako, jako, by, jako pořadí, v jakém byste to chtěli, to znamená COD, potom co bylo druhý na, s největším počtem hlasů a tak dále. Asi mě chápete, předpokládám. Takže těším se na všechny z vás. Příští sobotu, ještě jednou, 29. máte to i v popisku videa. A aloha.